Na odpoledne plné písniček, krásných vystoupení a hudby byli zváni rohovští seniori. Jako každoročně, tak i letos obec uspořádala setkání. Tato akce je oslavou a poděkováním za jejich práci. Kdy vlastně chceme jim touto akci do jisté míry poděkovat za jejich vykonanou práci pro naši obec, takže se každoročně snažíme ve dvou turnusech setkání seniorů uspořádat. Obec pro ně připravila bohaté pohoštění, které skýtalo i sladké drobnosti z nové trouby. Naši seniori mají na stolech připravené sladkosti, koláče a různé zákusky, které napekly naše seniorky, takže bych chtěl touto cestou moc poděkovat. Mají připravené i drobné dárečky, které vytvořili děti z naší mateřské školy, no a tradiční pití a jídlo, které je každoročně stejné. Děti ze základní a mateřské školy předvedly připravená vystoupení. Vystoupí děti z naší mateřské školy a následovat bude vystoupení žáků ze základní školy. Po vystoupeních přišla seniory pozdravit oblíbená spisovatelka a večer pak hudebník. Na závěr bych chtěl samozřejmě moc poděkovat jednak všem seniorům, kteří vlastně udělali cokoliv ve svém životě pro naši obec. Že jsem moc rád, že to dnešní páteční odpoledne strávíme spolu a pevně věřím, že ke spokojenosti všech. Z Rohova Lenka Racko.